Vážené a milé dámy, milé podnikatelky, obracím se na vás jako zakladatelka projektu Ocenění českých podnikatelů. Jmenuji se Helena Kohoutová, ale sama sebe vnímám jako člověka, jako maminku, jako ženu, jako někoho, kdo celoživotně hledá, kdo má potřebu dělat věci tak, aby dávaly smysl, přinášely lidem radost a vytvářely nějaké pozitivní dobro. Jsem žena, podnikám 26 let a o to více jsem vždy měla pocit, že by bylo dobré podporovat nás ženy, ženy podnikatelky. A proto vlastně vznikl projekt Ocenění českých podnikatelek, proto ženy podporujeme nejenom já, ale celý tým a celý tým partnerů a porodců. A chci říct, že to není o tom rozdat si medaile, ale je to o tom, kde se vzájemně můžeme podpořit, udělat něco dobrého pro sebe, inspirovat se, pomáhat si, vědět, že nejste v tom sami a na to sami a že máte možnost se zapojit do skupiny, kde bude pomoc a přátelství vždycky na dosah ruky. Budu ráda, když se zaregistrujete do Ocenění českých podnikatelek, moc se na vás těšíme.